Dnes oslavujeme 120. výročí založení sboru dobrovolných hasičů. Po 120 letech je tady oslava, která vyvrcholí zásahem hasičů. Setkáváme se zde proto, abychom jednak poděkovali hasičům za činnost, kterou provádějí, a to zejména pomoc při živelných pohromách, které jsme mnohokrát již zažili. Je třeba připomenout, že hasiči v Krči měli velké úspěchy, letos skončili druzí v krajském kole jejich soutěží a v loňském roce obsadili 10. místo v republikových soutěžích. Byl to obrovský úspěch, protože jsme se v historii v podstatě dostali poprvé na republikové soutěže. Naše město vychází s dobrovolnými hasiči velmi korektně a zejména po stránce ekonomické jim naše město se snaží velmi pomoci a se to odráží právě v těch výsledcích, které oni dosahují. Hluboká tradice našeho sboru je zakořeněna dlouholeté práci. Velký rozmach byl samozřejmě po válce a v 70. a 80. letech. Posléze nastoupila naše generace, kde dodnes fungujeme i jako soutěžící a hlavně pomocníci při živelných katastrofách, které se nám nevyhýbají. Chtěl bych poděkovat hlavně elektrárně Temelín za finanční příspěvek v oranžovém roku, který nám podpořila dnešní 120. oslavy našeho výročí. Náš sbor v Krči byl založený roku 1894. V roce 1940 byla zakoupena první motorová stříkačka, na kterou si složili z místních sbírek občané Krče. Cením si toho, že ten sbor, že nepřetržitě celých 120 roků vyvíjel svoji činnost a své hlavní poslání ochrana majetku před požáry. V současné době náš sbor je velmi aktivní, a naši děvčata a mládenci vyhrávají soutěže nejenom na úrovni okresní, ale i na úrovni krajských. Pomáhají při živelních pohromách, jsem na ně hrdý. Nesmím zapomenout, určitě poděkovat na jedné straně Temelín a jim nadacím, protože bez jejich přispění bychom velmi těžko dokázali mít vybavenost hasičských sborů takovou, jakou máme momentálně. My s nimi udržujeme velmi korektní vztahy a vždy, když jsem se na ně obrátil, tak mi bylo vyhověno. A věřím tomu, že ta spolupráce bude pokračovat i do budoucna.